Dneska se podíváme na to, jestli už klasickým čtyřjádrovým procesorům odzvonilo. Nemám zvonek, ale tohle to splnilo svůj účel. Humble Choice vám nabízí skvělý hry za zlomek původní ceny. Máte možnost si vybírat, který chcete podle vámi předplacený úrovně. Peníze z nákupu se dělí dále mezi vývojáře, charitu, samotný Humble a v neposlední řadě také na podporu tohoto kanálu. Odkaz najdete v popisku videa. Není to tak dlouho, co 4-jádrový procesory byly braný jako standard počítačů. Ještě 3 roky zpátky byly tyhle CPUčka naprosto normální a běžný, a to především proto, že nebylo k dispozici nic výkonnějšího, co by za přibližně 5000 mělo smysl si pořizovat. Jenže tahle doba už je pryč, vyšly Ryzeny a s nimi vstrmý vzestup poptávek po víc jádrech. I proto jsme se dnes dostali do pozice, kdy za 2000 můžete koupit velmi rychlý 4-jádro. Jenže proč tak levně? A má vůbec smysl přemýšlet o pořízení takového procesoru? Nevím. K dispozici pro tohle testování jsem měl 2 i5-ky, Haswell 4590 a Skylake 7400, jednu i3-ku 9100F a dva Ryzeny 3200G a čistě pro zajímavost jsem do toho přihodil ještě 1600 AF. Ten ovšem celou dobu běžel úplně na výchozích hodnotách. Testování se zbytkem nastavení čekejte v plný recenzi. Proto pokud tohleto video nebudete chtít přijít, nezapomeňte tady nechat subscribe. Výběr procesorů je poměrně široký, nicméně neobsahuje zdaleka všechny 4 jádra napříč generacemi. Chodit natolik zpět, kdybych testování prováděl třeba z Core 2 Quady, by bylo naprosto zbytečný. Ano, je to ten procesor, co jsem používal v tomhletom kompu a ne, reálně nechcete ho používat. Je to špatná volba, špatný nápad. A to především v době, kdy se CPUčka staly tak dostupnými. Mezi zástupci nejsou ani první 3 generace i5-ek, protože, jak víme, rozdíly mezi generacemi nebyly tak ohromný, aby mělo smysl testovat každou zvlášť. A mimo to jsem taky neměl tyhle CPUčka k dispozici. Proto je tady taky z části zastoupený Haswell, s důrazem na z části. Bohužel jsem měl k dispozici zmetek desku, která ve hrách instantně schazovala komp. Produkční čísla a porovnání v testech bez zraní byly ale tam, kde bych je přibližně čekal a kde se reálně pohybovaly, a z toho důvodu jsou taky implementovaný do samotných grafů. Nemohl jsem si odpustit neotestovat nějaký procesor z mnou absolutně nenáviděný 400 řady, a proto tam je taky jeden Kaby Lake a zbytek už jsou aktuální nabídky, které jsou k dispozici. Jasně, nejsou tady odemčený Intel CPUčka, nicméně si nemyslím, že by to mělo smysl. Dneska už je totiž velký množství her, který využijou všechny 4 jádra, proto se dost často můžete potýkat s mikrolagy, když si systém nebo aplikace na pozadí usmyslí, že si potřebuje něco udělat. Ačkoliv přetaktování může do jistý míry pomoct, mít rezervu v počtu jader pro úkony na pozadí je přece jenom jistější. A pamatujete si ještě, jak jsem říkal, že Ryzeny běží v základu? To se týkalo jenom 1600. Ryzen 3 3200G jsem otestoval v základu, do kterého se sám nastavil, a pak jsem ho ještě nataktoval na svoje maximum. Poladil jsem paměti na maximum jejich možností, abychom dostali přehled toho, jak se tyhle ty procesory chovají v jejich teoreticky ideálním prostředí. To by sice nastalo, kdybychom měli paměti na frekvenci 3800 MHz, ale asi jste pochopili, kam tím mířím. Všechny Intely jsem testoval v základech, protože ty rychlost a časování paměti neovlivní zdaleka tolik jako Ryzeny, a navíc šlo o zamčený procesory, takže rozdíly by byly v jednotkách procent, spíš v rámci chyby měření. Testovací kompy byly všechny pokud možno identický tak, jak to jenom situace dovolovala. Pro všechny je sdílený zdroj EVGA Supernova 750G3, SSDčko ADATA SU800 a grafická karta MSI RTX 2080 Ti. Všechny platformy využívající DDR4 paměti byly osazený 16GB kitem Aorus na frekvenci 3200 MHz. Haswell dostal 2 8GB HyperX Fury na taktu 1600 MHz. Základní desky byly pro každý komp jiný, za zmínku stojí, že všechny byly opatřeny nejnovějšíma BIOSama. Zaznamenal jsem si frekvence všech jader při plném zatížení procesoru. Nejhůř vyšel Kaby Lake, následovaný Haswellem, Ryzenem 1600 AF, základní frekvencí Ryzenu 3200G, i3 a jako nejvyšší frekvence na všech jádrech byl testovaný Ryzen 3200G po nataktování na 4,1 GHz na všech jádrech na 1,475 V. Paměti zde byly vyhnaný na 3200 MHz s časováním CL16, 18, 18, 18.36, tedy přesně to, na co jsou moduly specifikovaný.
Pro základní srovnávací test jsem používal pouze Cinebench R15, nicméně v případech těchto procesorů nehraje takovou roli jeho použití v porovnání s R20. Ačkoliv je fakt, že nám neukáže skvělou podporu novějších instrukčních sad jako AVX2 a další, nicméně pro naše výsledky není tak podstatný. Jelikož se jedná o 4 jádra s výjimkou teda 16-stovky, bude nám tento test bohatě dostačovat. Tady se ukázalo, kdo je pánem svojí cenové kategorie, a to hned rovnou dvakrát. Intel Core i3-9100F se upoutal vedení v tomto testu a přehledně porazil všechny 4 jádrový konkurenty. Už tento test nám ukazuje, proč je tento procesor nejlepší herní čip, který za svých 2,5 tisíce můžete koupit. Pokud se však podíváme na celkový skóre, 16-stovka AF si drží plnohodnotný, pohodlný, téměř dvojnásobný náskok. Proto asi chápete, proč je tenhle procesor tak moc dobrou koupí za svoje peníze. Nebudu ale předbíhat. Ukázalo se i to, že nataktovaný Ryzen 3200G sice šlape svižnýmu Intelu na paty, ale stále ho nechytá. Jak se za chvíli přesvědčíte, tohle schéma víceméně přetrvávalo po všechny testované oblasti. A dokonce se tu i ukázalo, proč tak moc a tak často nadávám na 400-kový řady procesorů Intel Core i5. O 3 generace starší procesor, který ani nebyl nejvyšší třídou své cenové kategorie, zaostává pouze o 4 body v porovnání s tím, co předvedl tento laciný Kaby Lake. Může za to především nízký takt, o čemž nás přesvědčil i single core v 7-zip testu, kde dokonce dost výrazně prohrává. Stejně jako u Cinebench testu se zde uchytil vedení Intel s F-kovým procesorem. I hned v závěsu je opět nataktovaný Ryzen. Zajímavý je to, že silný propadák je druhogenerační Ryzen 1600AF. Jak je to možný? Protože má na každý jádro 2 vlákna. A podle tohoto testu taky vypadá, že jde právě o zatížení jednotlivých vláken, nikoli v celého jádra. Tomu taky nasvědčuje i celkový výsledek, kde si výrazně polepšil a opět si drží pohodlný 80% náskok. Následuje F-ková i3 nataktovaný 3200G s podstatným odstupem od stoku. Jako předposlední se zde umístila Haswell i5 a jako poslední opět dopadla otřesná a pomalá 400-ková řada. Identicky dopadl Blender BMW pouze s rozdílem posledních 2 příček, který si mezi sebou procesory vyměnili. Stejného umístění jsme se dočkali i v renderu v Premiere Pro, kde všechny testy byly prováděny pouze na software encoding kvůli přímému porovnání výkonu. QuickSync u Intelu s integrovanou grafikou je samozřejmě plus, nicméně nám v současnou chvíli neukáže to, co jsem chtěl. Mimo to zde taky je dobře vidět, jak moc je v tomto testu důležitá frekvence procesoru, protože mezera mezi rychlou i3 a Ryzenem 1600AF není tak vysoká jako v předchozích testech. Podle mě to je velmi působivý. Testování her je v povídání samo o sobě. Začneme Shadow of the Tomb Raider. Nemám tušení proč, ale tenhle test prošli od začátku do konce jenom 2 procesory. i5-7400 a Ryzen 1600AF. Všechny ostatní se zasekly mezi přechodem z džungle do města a nepomohlo ani restart, reinstall, ani ověření souboru. Tahle hra byla prostě nějaká divná. Následovalo GTAčko. Nastavení bylo poměrně agresivní. Na vysoký detaily se v benchmarku umístili CPUčka tak, jak bych čekal. Vítězství 9100F následovala 1600AF 3200G po taktování, potom Kaby Lake i5 a jako poslední se držela 3200G v základu. To je ale jenom část příběhu. Pak jsem si otevřel hru a pokud možno co nejidentičtěji jsem hrál. A tu najednou se ukázala jiná stránka. Průměrný framerate docela souhlasí, ale co mě překvapilo, byly desetiny procenta, které se v případě Intelu dostaly pod 10. Ta hra se kousala a bylo to fakt nepříjemný. A když jsem skončil, projel jsem všechny testy v GTAčku s Intel procesorama ještě jednou. A světe div se, desetina procenta zrostla u 7400 na 50,8 a tak nějak i u Intelu 9100F. Benchmark v CSGO vypověděl očekávaný vítězství 9100F. Pak jsem si zapnul deathmatch a tam jsem naměřil podrobné hodnoty. Je fakt, že deathmatch nejde brát nutně jako syntetický benchmark, nicméně hodnoty nejnižšího procenta a jedné desetiny jsou poměrně přesné. Pomalá i5 dopadla ze všech nejhůř, nicméně velmi těsně v porovnání s Ryzenem 1600AF v nejnižší desetině. Ostatní procesory si již vedly o 10 FPS lépe. Dirt Rally nám opět ukázal, že nejde o nijak extra náročný titul. Překvapením ale je, že 9100F nevyhrálo v tomto testu. Každopádně zde si všechny procesory vedly porovnatelně vůči sobě, což je v konečném součtu asi i ideální. Co ale rozhodně není ideální, je spojení 4-jádrovýho procesoru s RTX 2080 Ti.
Mnohem pravděpodobnější je, že hrát budete s něčím v kategorii midrange, něco jako GTX 1650 Super nebo RX 5500 XT. Jelikož jsem měl po ruce pouze 1650, otestoval jsem Counter-Strike a opět se na čele usadila i3-9100F, následovaná 3200 v overclocku, s větším rozestupem se dotahoval Ryzen 16 AF a stejně bídně skončili 3200G v základu a i5-7400. Závěrem už řeknu vlastně jenom to, co jsem říkal v několika předchozích videích. Ano, 9100F je stále nejlepším herním procesorem svojí cenové kategorie, a to bez debat. Aspoň do chvíle, kdy hra nepotřebuje více jak 4 jádra, což byly všechny testované hry dneska. Vím, že například Ashes of the Singularity jsou opravdu žraví na procesor a tam by i tenhle kousek mohl mít poměrně potíže. V porovnání s kterýmkoliv zamčeným 4 jádrem je ale 9100F opravdu tou nejlepší volbou. Nehledě na to, že se jedná o velmi úsporný čip, nenáročný na chlazení a i samotná platforma je uspůsobená k tomu jenom počítač složit a fungovat na maximum. Ovšem i přes všechno kladný, co jsem řekl, bych volil 6-jádrovej Ryzen. Především proto, že se jedná o velmi levný a výkonný procesor, a to i pro někoho jako jsem já. Další důvody se ale dozvíte v podrobnějším pohledu v následujícím videu. Pokud tohle nechcete přijít, rozhodně tady nezapomeňte nechat odběr. Pokud se vám tohle video líbilo, budu rád za like. A pokud ne, tak ten australský palec asi poslouží taky. Pokud vás cokoliv zajímá, mrkněte se do popisku, kde najdete všechny důležité informace, odkazy na sociální sítě, Humble Choice a tak podobně. To už je ode mě pro dnešek všechno. Díky, že jste tady byli a já doufám, že se uvidíme zase někdy příště. Zatím se mějte a páčko.